čemu ti je znát chemické názvosloví? Tato otázka je moc důležitá. No a uvědom si, že je to stejné, jako kdybys ve třídě oslovoval svoje kamarády podle toho, co na sobě mají oblečené, jakou barvu vlasů mají, jaké doplňky, místo toho, abys jim řekl jménem. České chemické názvosloví dělíme na systematické a triviální. Systematické je to, kterým se budeme zabývat tady, protože má pravidla. Ta pravidla byla určena už dávno, už někdy v 19. století nějací obrozenci, jako třeba jméno ti řekne něco jako Jungmann, o kterých jste slyšeli někdy v literatuře, ale samozřejmě ty počátky chemického názvosloví dal hlavně profesor Votoček. To znamená, to bylo zhruba někdy na počátku 20. století, hádám někdy 1918. No a té doby samozřejmě pravidla se samozřejmě trošku upravují, ale on položil ten absolutní základ. No a potom máme jakoby druhé názvosloví, takzvané triviální. A to se nám asi v životě nikdy jakoby nevymaže, protože triviální je trošku na nic v tom, že vlastně nemá žádná pravidla. Protože to vychází například z nějakých vlastností sloučenin, kde ta sloučina se vyskytuje nebo k čemu se používá. Pokud ukážu příklad, tak když mám sloučeninu N2O, tak její systematický název, jehož pravidla se budeme teďka jakoby učit, tak se řekne oxid dusný. Ale jeho triviální název, který vyplývá z jeho použití nebo z jeho vlastností, je rajský plyn. Takže když někdo řekne, že používají třeba v nemocnici rajský plyn, tak se tím myslí látka, což je N2O, a rajský, protože při malém vdechnutí tak vlastně způsobuje takové velmi příjemné stavy, ale při větší koncentraci toho plynu funguje jako anestetikum nebo sklidňuje prostě pacienta. To znamená, my tedy budeme probírat to systematické, které má pravidla, triviální je bohužel to, co se nás drží a musíme se ho učit nazpaměť u nějakých specifických látek. No a co potřebujeme k tomu, abychom správně určili název chemické sloučeniny? Tak první věc je to, že potřebujeme znát pravidla pro určení oxidačního čísla. Protože pokud určíte oxidační číslo jakéhokoliv nebo prvku v jakékoliv sloučenině, tak budete schopni určit její název. Tak, pojďme se podívat na ta pravidla. Oxidační číslo atomu prvku je 0, a to i v molekule daného prvku. Oxidační číslo v jednoatomovém iontu je rovno jeho náboji. Oxidační číslo kyslíku je -2. Výjimkou jsou sloučeniny s fluorem, nebo pokud je kyslík vázaný s dalšími atomy kyslíku. Fluor má ve sloučeninách vždy oxidační číslo -1. Vodík má ve sloučeninách z nekovy +1, z kovy -1. Součet oxidačních čísel v neutrální molekule je 0, u iontu je roven jeho náboji. A většina kovů má maximální oxidační číslo rovno číslu skupiny. Tato pravidla by ti měla pomoci k tomu, abys byl schopen určit jakékoliv oxidační číslo. Takže pojďme si to vyzkoušet na těchto příkladech. Tak, prvním příkladem je P4. To je molekula fosforu, konkrétně potom je to alotropická modifikace bílý fosfor. No a je to jenom samostatný prvek. Jsou sice čtyři, ale je to jeden prvek fosfor. Proto jeho oxidační číslo je rovno 0. Další příklad je Na2O. Na2O, tak kyslík víme, že má oxidační stav -2. A sodík je v první A skupině, což je jeho jediné možné oxidační číslo, +1. No a když si to zkontrolujeme, tak 2x +1 je +2, -2 a +2 dává dohromady 0, takže vlastně celkový náboj této molekuly je 0 a to přesně sedí. Tato sloučenina je sloučenina kyslíku s fluorem. To je moje oblíbená sloučenina, protože fluor samozřejmě musí mít vždy oxidační číslo -1, protože je nejvíce elektronegativní. A proč je to moje oblíbená sloučenina? Protože tady má kyslík oxidační číslo kladné. A to konkrétně +2. Protože když chceme, aby tato celá sloučenina měla celkový náboj 0, tak samozřejmě vychází +2 na tento kyslík.
Tady máme jednoatomový kation, to je vápník a má oxidační stav plus 2. To znamená, přímo tento náboj je jeho oxidační číslo. Ono to taky platí, protože vápník je v druhé A skupině, proto jeho maximální oxidační, nebo vlastně jenom jediné oxidační číslo, je taky plus 2. Takže to sedí. Tak tady máme nějaký anion. Celkový jeho náboj je minus 2. No a teďka víme zase, že kyslík má ve sloučeninách minus 2. A to je 4x minus 2 je minus 8. Napíšu si pod to jako pomůcku. No a teďka, kolik tedy zbývá na síru, pokud je celkový náboj tohoto atomu minus 2? Tak jí zbývá plus 6, protože potom plus 6 minus 8 dává dohromady minus 2. Takže máme oxidační číslo síry plus 6. Další sloučenina je vodík, ale tento vodík je ve vazbě s kovem. A když je s kovem, tak jeho oxidační číslo je minus 1. A tím pádem u draslíku, buď to tedy dopočítáme do nuly, což je jednička plus jednička, anebo si řekneme a podíváme se do periodické tabulky a draslík je v první A skupině. To znamená, musí mít plus jedničku. No a posledním příkladem je tady tento kation, celkový kation plus 1. Vodík je tady s nekovem, takže musí mít oxidační číslo plus 1. 4x plus 1 je plus 4. A aby celkový náboj tohoto iontu byl plus 1, musím dát dusíku minus 3. Jenom tak bude celkový náboj tohoto iontu plus 1. Tak co, bylo to lehké? To znamená, pojďme dál, protože existují další pravidla, abychom se už dostali konečně k tomu názvu.